Srimad Bhagavatam, 5th Canto, Chapter 1, The Activities of Maharaj Priyavrata, Text 12. První kapitola 5. zpěvu Srimad Bhagavatamu, činnosti Maharáže Priyavraty, sloka 12. Translation. One cannot avoid the order of the Supreme Personality of Godhead, not by the strength of severe austerities and exalted Vedic education, or the power of mystic yoga, physical prowess, or intellectual activities. Nor can one use his power of religion, his material opulence, or any other means, either by himself or with the help of others, to defy the orders of the Supreme Lord. That is not possible for any living being, from Brahma down to the ant. Nikdo se nemůže vyhnout příkazu nejvyšší osobnosti božství. Silou přísné askeze a vznešeného védského vzdělání či pomocí mystické jógy, tělesné síly nebo intelektuálních činností. Nařízení pána se nemůže vzepřít ani použitím moci náboženství, hmotného bohatství či jakýchkoliv jiných prostředků, ať už sám nebo za pomoci druhých. To nedokáže žádná živá bytost, počínaje Brahmou a konče mravencem. Purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. In the Garga Upanishad, Garga Muni says to his wife, Etasyava aksharasya prashasane gargi surya chandramaso vidrito tishtaha. My dear Gargi, everything is under the control of the Supreme Personality of Godhead. Even the sun, the moon, and other controllers and demigods like Lord Brahma and King Indra are all under his control. Význam v Brihad Aranyaka Upanishadě říká Garga Muni své manželce: Má drahá Gargi, vše je pod vládou nejvyšší osobnosti božství, dokonce i slunce, měsíc a všichni ostatní vládci a polobozi, jako je pán Brahma a král Indra. An ordinary human being or animal who has accepted a material body cannot go beyond the jurisdiction of the Supreme Personality of Godhead's control. Žádná obyčejná lidská bytost či zvíře s hmotným tělem nemůže uniknout z dosahu vlády nejvyšší osobnosti božství. A material body includes senses. Každé hmotné tělo má smysly. However, the sense activities of so-called scientists who try to be free from God's law or the laws of nature are useless. Smyslové činnosti tzv. Vědců, kteří se snaží zbavit zákona daného Bohem či zákonu přírody, jsou však zbytečné. So that means that their attempt, they're using their minds, their intelligence, their senses to try to prove that the cosmos or the universe comes from void. Oni se pokoušejí pomocí své inteligence, mysli a smyslu dokazovat, že vesmír pochází z prázdnoty. But that is going against the control or the position of the Supreme Personality of Godhead. A to odporuje postavení nejvyšší osobnosti božství. Aham sarvasya prabhavo mattak sarvam pavartate. Krishna says that I am source of all material and spiritual worlds. Everything emanates from me. Krishna říká, já jsem zdrojem všech hmotných i duchovních světů, všechno pochází ze mě. So they're trying to disprove the statement of Lord Krishna. A oni se snaží tady vyvrátit, co říká pán Krishna. This is exactly the opposite of how one should use his intelligence and senses. Takže to je přesně opak toho, jak by měl člověk používat svou inteligenci, mysl a smysly. And the world is so misled that these people are given high positions, Nobel Prize winners and so many things. A svět je tak svedený, že takovéhle osoby dostávají vysoká postavení a Nobelovy ceny a tak podobně.
Atheism is on the rise. Že ateismus je na vzestupu. Although we still have some superficial recognition of belonging to a particular religion or something like that. In fact, atheism, impersonalism, voidism are increasing. Takže i když je tady nějaké povrchní uznání, protože člověk se hlásí k nějakému náboženství, tak ve skutečnosti ateismus a impersonalismus, voidismus jsou na vzestupu. So this is such activities to disprove God's statements are simply useless. Takže takovéhle činnosti vyvracení toho, co říká nejvyšší pán, tak to je úplně na nic. Even their attempts to go to other planets, although they give themselves a lot of credit that we've gone to the moon and now we're going to Mars, it's all useless. Taky veškeré tyhle snahy, kdy se pokoušejí letět na jiné planety a dávají si za to velké zásluhy. Už jsme byli na Měsíci, teď se chystáme na Mars, ale to je všechno na nic. How many don't think it's useless? Kdo z vás si nemyslí, že to je na nic? Very good. No, very good. They're intelligent. That's why they're. To je inteligentní. Because after spending how many billions and hundreds of billions of dollars to go to the moon, what do we have to show for it? Tak i když mohli utrácet stovky a miliardy dolarů, tak co potom můžou ukázat, když je z té cesty na Měsíc? If you go to Washington, D.C., the Smithsonian Institute, there is a case, a glass enclosed case, and there's a few stones from the moon rocks. Ve Washingtonu je takový institut, kde je vitrína prosklená, kde je několik kamenů, které pocházejí z Měsíce. What is the value? What good do they do? Jakou to má cenu, jako k čemu to je dobré? Even they say that these stones look quite similar to those found in Arizona. Oni dokonce tam píšou, no tyhle kameny jsou dost podobné kamenům v Arizoně. So Prabhupada said, yes, that's because they are from Arizona. Prabhupada říkal, no, protože jsou z té Arizony. Just like when a householder, he's sleeping in his home and he hears a sound, some sound in the house. He says, who's there? Who's there? Jako když pán domu spí v domě a ty tam slyší nějaké zvuky a volá, kdo to je? Kdo je tam? So the man says, I'm not stealing. A někdo říká, no já nekradu. So what does it mean? Tak co to znamená? He's stealing. Že krade. So you say, these stones they're not from Arizona, really. They're really not from Arizona. A oni taky říkají, ty kameny opravdu nejsou z Arizony. It's all useless, waste of time. Takže to je všechno zbytečná ztráta času. And now India has joined the fun. A teď se Indie přidala k téhle zábavě. They want to go to the moon. Taky chtějí letět na Měsíc. As if they have so much money just to spend on lunacy. Jakože mají tolik peněz, že můžou utrácet na takovouhle náměsíčnost. Continuing in the purport. Pokračujeme s významem. This is also confirmed in Bhagavad Gita 7:14. Mama maya duratyaya. It is impossible to surpass the control of material nature, for the Supreme Personality of Godhead is working behind it. To rovněž potvrzuje Bhagavad Gita 7.14. Mama maya duratyaya. Vládu hmotné přírody není možné překonat, neboť za ní stojí nejvyšší osobnost božství. The laws of material nature. Janma, mrityu, jara, vyadhi. 4 things. Birth, old age, disease and death. Zákony hmotné přírody dávají tyhle 4 věci: zrození, stáří, nemoc a smrt. So they're trying to overcome these laws of nature by their own technology. Oni se snaží překonat tyhle zákony přírody svou technologií. They're making different kinds of medicines or some kind of combinations. They say that
will counteract the aging process. It reverses the aging process. Tak vyvíjejí různé léky a věci, které mi tvrdí, že zabrání stárnutí. They say you'll get younger if you buy this product. A dokonce nejenom zabrání, ale i to změní v mládnutí, že když si koupíte tenhle produkt, budete This is mladší. good marketing program. Tak to je dobrý program marketingu. But it's all untrue because everyone still gets older even if they take that medicine. Není to pravda, protože stejně všichni stárnou, i když ten lék berou. In the 1980s, there was one article in Time magazine, and a big doctor, big expert scientist, he said, by the year 2000, death will be obsolete. V 80. letech nějaký velký vědec, doktor, napsal článek do časopisu Time, že kolem roku 2000 už bude smrt překonaná. They were so proud of their scientific and medical improvements that they thought, well, we're just coming up with so many nice cures and medicines. 20 years we'll be able to knock off death. Oni byli tak pyšní na ty své léky, které vyvinuli, že říkali, no tak do 20 let už se zbavíme i smrti. But here we are, 2009, and death is still with us. Ale máme rok 2009 a smrt je tady pořád. Old age is still doing well. A stárnutí se taky dobře daří. Disease is having a good time also. A nemoci se taky mají dobře. And despite the attempt to stop birth, birth is also going on. A i navzdory nějakým pokusům bránit rození, tak se taky rodí dál. They cannot surmount it, they cannot surpass it, but because they're demons, they keep trying. Takže oni to nemůžou překonat, ale protože jsou démoni, tak se o to pořád pokouší. And they try to do it in the wrong way. A snaží se o to špatným způsobem. There is a way to surpass these things, but that way mama maya duratyaya mam eva ye prapadyante mayam etam taranti. Krishna says, yes, material nature is difficult to overcome, duratyaya, but mam eva ye prapadyant, if you surrender to me, then you can easily cross beyond it. Ale existuje způsob, jak to překonat, jak říká Krishna, i když je těžké zákony hmotné přírody překonat, tak pokud se mi odezdáte, tak ji můžete snadno překročit. Because if you surrender to Krishna, then you go back to the spiritual world where there is no death, old age, disease and birth. Tak když se odezdáte Krishnovi, půjdete do duchovního světa, kde není žádné zrození, stáří, nemoc a smrt. But they won't do it that way. They'll try their own way and they always fail. Ale oni tohle to nebudou dělat a zkouší to po svém a vždycky selžou nějak. Even the biggest of the scientists, the biggest powerful opponents, they fail. I ti největší vědci a oponenti jsou neúspěšní. Ravana was so strong. He said, why do you have to perform pious activities to go to the heavenly planets? I'll build a staircase and you can walk up. Jako Ravana říkal, proč se tolik snažíte dostat na nebeské planety, já tam postavím schodiště a můžeme tam jít. So the modern Ravanas, they also say, why do you have to perform pious activities to go to the moon? Moon is a heavenly planet. We'll just go there by Sputnik. Jako moderní Rávanové taky říkají, proč byste měli dělat tolik zbožných činností, abyste se dostali na nebeskou planetu, jakou je Měsíc, poletíme tam Sputnikem. It's the same principle. They want the kingdom of God without God. They want to get free from the miseries of material life by themselves. Takže to je ten stejný princip, že chtějí Boží království bez Boha a zbavit se strádání hmotné existence sami. They want to conquer over the limitations. Because they're limited, they can only stay in one planet. They're not really allowed to go to others, but still they want to go. Chtějí překonat ta omezení, že jsou omezení zůstat jenom na jedné planetě, ale oni se tam chtějí dostat. Continuing in the purport.
Sometimes we are proud of our austerities, penances, and mystic yogic powers, but it is clearly stated herein that one cannot surpass the laws and directions of the Supreme Personality of Godhead, either by dint of mystic power, a scientific education, or austerities and penances. Význam pokračuje, někdy jsme pyšní na svou askezi a mystické jogové síly, ale zde je jasně řečeno, že zákony a nařízení nejvyšší osobnosti božství nelze překonat ani pomocí mystické síly, ani vědeckým vzděláním či askezí. Yeah, someone may get some mystic powers and he may become proud. I have these powers now, I can overcome the laws of nature. Může získat mystické síly a pak být pyšný, že teďka můžu překonávat zákony přírody. And I don't have to follow the laws anymore. A už se nemusím řídit žádnými zákony. Laws of nature. Přírodními zákony. It's true that one can get mystic powers and he can overcome, you could say, some of the smaller laws. He can surpass some of the restrictions. Je pravda, že se dá získat mystické síly a nějaké ty menší zákony a omezení překonat. He can different mystic powers. He can make things appear, prapti siddhi. He can acquire things without having to go there and personally take it. He can bring them. Pomocí mystické prapti siddhi může člověk získat věci z jiného místa, aniž by tam musel jít jen. And lagima siddhi can become very lighter than air. He can float, he can fly. Pomocí laghima siddhi může být velice lehký a potom se vznášet. Mahima siddhi, he can expand his body to very gigantic proportions. Mahima siddhi může expandovat své tělo do velkých rozměrů. Just like Aghasura, 8 miles long, his body was extended. Jako Aghasura natáhl své tělo na 8 mil. Hiranyaksha was gigantic form. Hiranyaksha měl obrovskou podobu. They had the power to do that. Tu sílu mohli získat. Prapti siddhi, then Ishitva, they can counteract nature, they can do amazing things. Můžou jednat proti přírodě a dělat úžasné věci. But even though they can mystify some ordinary people, still they can't overcome the laws of nature. Ale sice můžou mystifikovat nějaké obyčejné lidi, ale zákony přírody úplně překonat nemůžou. One time there was a magician who came to see Srila Prabhupada, and he did some magic or something like that, and so everyone was appreciating. But Prabhupada said, "But can you overcome the laws of nature? Can you stop your own death?" Jednou za Prabhupádou přišel nějaký kouzelník a on ukazoval nějaká kouzla, tak všichni žasli z toho a Prabhupád se ho zeptal, ale jste schopni překonat svou vlastní smrt? He said, "No, I cannot do that." Tak říkal, tohle to neumím. But the pure devotee, he can do that magic. He can save people from the cycle of birth and death. Ale čistý oddaný může udělat tohle kouzlo a zachraňovat lidi z koloběhu rození a smrti. Sometimes they asked Prabhupada, "Why don't you show some mystic power?" Někdy se ptali Prabhupády, proč neukážete nějaké mystické síly. But mystic power to change mlechas, mediators, into devotees, that takes big mystic power. Ale dělat z mléču oddané, to je velká, to potřeba velká mystická síla. But not by austerities, penances. These things are not sufficient to make one independent of God. Ale nějaká askeze nestačí na to, aby člověk mohl být nezávislý na Bohu. Continuing in the purport. The word manishaya by intelligence is of special significance.
Význam pokračuje. Zvláštní význam má slovo maníšaja, neboli pomocí inteligence. Priyavrata might argue that Lord Brahma was requesting him to accept family life and the responsibility for ruling a kingdom, although Narad Muni had advised him not to enter household life and be entangled in material affairs. Priyavrata mohl namítat, že pán Brahma ho žádá, aby přijal rodinný život a zodpovědnost za vládu nad královstvím, ale že Nárada Muni mu naopak radil, aby nepřijímal život hospodáře a nezaplétal se do hmotných záležitostí. Whom to accept would be a puzzle for Priyavrata, because both Lord Brahma and Narad Muni are authorities. Čí pokyn má přijmout, bylo po Priyavratu hádankou, neboť jak pán Brahma, tak Nárada Muni jsou autority. Under the circumstances, the use of the word Manishaya is very appropriate, for it indicates that since both Narad Muni and Lord Brahma are authorized to give instruction, Priyavrata should neglect neither of them, but should use his intelligence to follow the advice of both. Za těchto okolností je slovo Maníšaja skutečně příhodné, neboť vyjadřuje, že jelikož jsou Nárad Muni i pán Brahma autorizovaní udílet pokyny, Priyavrata neměl zavrhnout ani jednoho z nich, ale měl použít svou inteligenci a řídit se radami obou. To solve such dilemmas, Srila Rupa Goswami has given a clear conception of intelligence. Pro vyřešení takovýchto dilemat podává Srila Rupa Goswami velice jasné pojetí inteligence. He says, Anasaktasya Vishayan Yatarham Umpuyunjitaha Nirbandha Krishna Sambandhe Yukta Vairagyam Uchite. Vishayan, material affairs, should be accepted without attachment, and everything should be dovetailed with the service of the Lord. Vyšajan neboli hmotné záležitosti je třeba přijímat bez ulpívání a vše je třeba zapojit do služby pánu. Yeah, this word Vishayan means Vishaya means material activities. Anasaktasya means without attachment. So you can perform activities in the material world without attachment. Vyšajan znamená hmotné činnosti a anasaktasya je bez připoutanosti, takže můžeme jednat v hmotném světě, ale nebýt připoutaní. And they should be dovetailed, Nirbandha Krishna Sambandha, they should be performed in relationship with Krishna. A mělo by se to dělat ve vztahu s Krishnou. How do you do that? A jak to dělat? If you're a householder, how do you do that? Když je člověk hospodář, jak to může dělat? Well, you consider that I belong to Krishna. Tak má brát v potaz, já patřím Krishnovi. Manasa deha geha jo kichumor arpilu tu apade nandikishore. My home, my body, my family, everything belongs to Krishna. I offer it to Krishna. Můj dům, mé tělo, má rodina, to všechno patří Krishnovi a já to obětuji Krishnovi. That's Krishna Sambandha, because that's in relationship with Krishna. Tak to je Krishna Sambandha, neboli ve vztahu s Krishnou. And then, when I take care of my family, it's not material. Potom, když se starám o svou rodinu, tak to není nic hmotného. Because my family belongs to Krishna, I already offered them to Krishna. Moje rodina patří Krishnovi, já už jsem ji obětoval Krishnovi. And my home belongs to Krishna. Můj dům patří Krishnovi. It's Krishna's place. To je Krishnovo místo. So if I take care of that place, if I keep it nice and clean and decorated, then it's Krishna consciousness. Takže když se starám o tohle místo, aby bylo čisté a ozdobené, tak to je vědomí Krishny. If I'm training my children, giving them education in Krishna consciousness, well, that's preaching. Když vychovávám své děti k vědomí Krishny, tak to je kázání. I'm preparing them to go back to Godhead. Připravuji na návrat zpátky k Bohu. That's great service, according to Lord Krishna. Tak to je velká služba podle Pána Krishny. And when I work at the job, I'm getting money for serving Krishna. A když mám práci a vydělávám peníze, tak je to pro službu Krishnovi. All the food that we purchase and prepare will be offered for Krishna's pleasure.
A to jídlo, které kupujeme, budeme připravovat, tak se bude obětovat pro potěšení Krišny. I'm not working to get food for me, although that'll also be accomplished, but the main goal is I have to offer the Lord foodstuffs. So I'm getting money and I'm purchasing and offering to Krishna. Takže já nepracuju, abych se já najet, i když toho se taky dosáhne, ale kupuju potraviny, které potom obětuji Krishnovi. The clothes that we purchase for our family, they're wearing them to perform devotional service. A oblečení, které nakupujeme pro rodinu, tak oni pak nosí, aby mohli dělat tu danou službu. So where is there anything that's not related to Krishna? Takže kde by bylo něco, co se nepojí s Krishnou? It's all a question of consciousness. To je otázka vědomí. So if someone says, what about my material life? How can I remember Krishna in my material affairs? That means we're forgetting Krishna. Když někdo říká, jak můžu vzpomínat na Krishnu při svých hmotných činnostech, tak znamená, že zapomínáme na Krishnu. Because for a advanced devotee, there is nothing material. Protože pro oddaného není nic hmotného. It's all for Krishna. Všechno je pro Krishnu. Continuing in the purport. That is real intelligence, manisha. Takže to je pravá inteligence, manisha. Becoming a family man or king in the material world is not harmful if one accepts everything for Krishna's service. Žít s rodinou nebo být králem v hmotném světě není na závadu, přijímá-li člověk vše pro službu Krishnovi. The famous statement of Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, he said, if I could produce Krishna-conscious children, I'm prepared to have sex life 100 times for producing 100 children, not for sense gratification. Slavný výrok Bhaktisiddhanty Saraswatiho, že kdybych dokázal plodit děti vědomé si Krishny, tak jsem připravený mít sex 100krát, abych měl 100 dětí vědomých si Krishny. Krishna says, Dharma virudha bhuteshu kamosmi bharatarshva. I am that sex life which is not contrary to religious principles. Krishna říká, já jsem ten sexuální život, který neodporuje náboženským zásadám. Continuing. That necessitates clear intelligence. Takže význam to vyžaduje nezastřenou inteligenci. Mayavadi philosophers say, Brahma satyam jagan mitya. This material world is false and only the absolute truth is real. Majaváčtí filozofové říkají Brahma satyam jagan mitya. Tento hmotný svět je falešný a jedině absolutní pravda je skutečná. However, an intelligent devotee in the line of Lord Brahma and the sage Narada, or in other words, in the Brahma Sampradaya, does not consider this world false. Inteligentní oddaný v posloupnosti pána Brahmy nebo velkého mudrce Nárady, jinými slovy člen Brahma Sampradaya, však tento svět za falešný nepokládá. In other words, the impersonalists, they try to reject everything material as being false. Impersonalisti se snaží zavrhovat všechno hmotné, jakože to je falešné, neskutečné. But a devotee doesn't say it's false. It's real, but it's temporary. Oddaný neříká, že je to neskutečné, je to skutečné, ale dočasné. And even though it's temporary, it can be used to help progress in spiritual life. A i když je to dočasné, dá se to použít pro pokrok v duchovním životě. You can use, for example, this body. It's a temporary body, but if you use it properly, it can help you cross over the ocean of material existence. Jako tohle tělo je dočasné, ale když ho budeme správně používat, tak nám pomůže překonat oceán hmotné existence. It's like they would give the argument that if a fruit, it's not going to exist. It may be existing temporarily, but it's not going to exist. Oni dávají argument, že nějaký plod, ovoce sice teď možná existuje, ale dočasné za chvíli nebude existovat, takže to je neskutečné. No, it's not false. It's existing now, and if you offer it to the Lord, and then you honor that, then you'll get nourishment and good taste and all those nice things from the fruit.
To ovoce ale není neskutečné, když ho obětujete Pánu a potom přijmete, tak z toho budete mít výživu a chuť a tolik dobrých věcí. Continuing. Everything is meant to be enjoyed by the Supreme Personality of Godhead as confirmed in Bhagavad Gita 5.29, Bhoktaram Yagatapasam Sarvaloka Maheshwaram. The Supreme Personality of Godhead is the Supreme Proprietor and Enjoyer, and therefore everything should be dovetailed for His enjoyment and service. Vše je určeno pro požitek nejvyšší osobnosti božství, jak potvrzuje Bhagavad Gita 5.29. Nejvyšší Pán je svrchovaným vlastníkem a poživatelem a vše má být proto použito k jeho požitku a službě jemu. Regardless of one's circumstances, favorable or unfavorable, one should use everything to serve the Supreme Lord. Každý má používat vše pro službu nejvyššímu Pánu, ať už jsou podmínky, ve kterých se nachází, příznivé či nepříznivé. If you have a very healthy, strong body, then you should use that to serve the Lord. Když máte zdravé, silné tělo, tak byste ho měli používat ke službě Pánu. And if you have a very unhealthy, weak body, you should use that to serve the Supreme Lord. A pokud máte nezdravé a slabé tělo, tak byste to měli používat ke službě Pánu. If you have great wealth, you should use that to serve the Lord. Když máte velké bohatství, tak byste to měli používat pro službu Pánu. And if you have no wealth, then you should use that to serve the Lord. A když nemáte žádné bohatství, tak byste to měli používat pro službu Pánu. That is the continuing in the purport. That is the perfect way to use one's intelligence. Takže význam končí, to je dokonalé využití inteligence. How to utilize whatever Krishna has given me. Jak využít cokoliv mi Krishna dal? That's intelligence. Tak to je inteligence. Any questions? Jaké otázky? Vlastně oddaný možná připravený na kvalifikování jako při vykonávání daných služeb kvalifikovaná jako životní světa, jako vstoupit do nového. Kdy nastane, že je ten, kdo dělá oddanou službu, kvalifikovaný ke vstupu do duchovního světa? Jestli je tam nějaká mes, When does it happen that one who's performing devotional service becomes qualified to enter the spiritual world? Is there any point at which it comes about? Yes, he becomes completely detached from the material world. Když se úplně odpoutá od hmotného světa. He has no more interest in this place. A už tady nemá žádné zájmy. He's closed all of his bank accounts. Vybere všechno ze svých bankovních účtů. He's given up everything that he was attached to. He's given up attachment to that. Now he's just attached to Krishna. Zdá se všeho, k čemu byl připoutaný a je připoutaný jenom ke Krishnovi. Yam yam vapi smaram bhavam jajatante kalevaram tam tamivaiti konteya sadatad bhava bhavita. At the last stage of life, whatever one thinks of, he attains that. So if he is simply absorbed in Krishna, he has no more attraction to all the things in this material world. He's ready to go. Do čeho je člověk pohroužený v poslední fázi svého života, tak toho dosáhne. Takže pokud někdo nemá už žádný zájem tady v hmotném světě a jenom má zájem o Krishnu, tak jde ke Krishnovi. But if he still has some things he wants to do, I want to finish this, I want to experience that, then he's not ready to go back yet. Jestli pořád ještě něčeho chce dosáhnout nebo něco si zažít, tak není připravený jít zpátky. He should know that I've already done all these things. Měl by vědět, tohleto všechno už jsem dělal. I've already been to the heavenly planets. Já už jsem byl na nebeských planetách. I've already flown as a bird. Už jsem lítal jako pták. I don't need to go and do any. I've been to all the planets. Už jsem byl na všech planetách. There's nothing for me to enjoy new here. Už tady není nic nového, čeho bych si mohl užívat. So then he's ready to go. Tak potom je připravený jít. But if someone thinks, oh, there's still a few places I want to visit. Jestli si někdo myslí, no ještě je pár míst, kam bych se rád podíval. Where would you like to visit? A kam bys se chtěl podívat? Have some ideas?
Máš nějaký nápad? Hawaii? Na Hawaii třeba? Or Indraloka? Nebo na Indraloku? And then we have to stay. Tak to znamená, ještě musíme zůstat. Tady ten stav souvisí se stávy oddané služby. Do kterého stádia oddané služby tohle to zapadá. To which stage of this development of devotional service does it belong? There are these stages of nishta and ruchi and... Well, you have to be completely attached to Krishna and detached from Maya, so has to be a pure devotee. Člověk musí být úplně připoutaný ke Krishnovi a odpoutaný od Maji, takže musí být čistý oddaný. There may be someone has a technical answer for that. Jestli proto někdo má nějakou technickou odpověď. Well, Krishna is also very kind. If he sees that someone is sincerely trying to serve, he may carry what they lack. Krishna je velice laskavý a když vidí, že se mu někdo upřímně snaží sloužit, tak může mu dodat to, co mu chybí. And he's very merciful, so he may give that person a special opportunity to become detached, even at the last stage of life. Je velice milostivý, takže takové osobě potom může dát zvláštní příležitost, jak se odpoutat i v poslední fázi života. Certainly there has to be nishta, certainly there has to be ruchi, certainly there has to be asakti. Každopádně tam musí být nishta, stálost, ruči, chuť, asakti, připoutanost. And there has to be bhava, otherwise without some emotion, some great yearning and longing, then how will he get out of the material world? A musí být taky bhava, to znamená ty emoce a nějaké dychtění, protože jak jinak by se mohl zdát hmotného světa. Has to be some love. Musí tam být láska. Has to be love of God. Láska k Bohu. If you don't love God, well, why will you want to go and live forever with God? Pokud byste neměli lásku k Bohu, proč byste s ním chtěli jít věčně žít? Do you want to live with someone forever if you don't love them? Chceš s někým žít věčně, jestli ho nemáš rád? Does that make sense? Dává to smysl? I want to live with this person forever, but I don't love them? Já tady s tou osobou chci žít věčně, ale žádnou lásku k ní necítím. That's kind of crazy. Tak to je docela blázné. So there has to be love. Takže láska tam musí být. Love of God. Láska k Bohu. Is required. To je To go potřeba. back to Godhead. Not just some mechanical process. Nejenom nějaký mechanický proces. That through yoga, Ashtanga yoga, one can go to the Vaikuntha planets. There's also some love there, of course. Prostřednictvím Ashtanga yogi je možné dospět na vajkunské planety, kde je taky nějaká láska. But the love is higher in the Dasya ras, and Sakya ras, Vatsalya ras, and Madhurya ras. Ale vyšší láska je v Dasya rase, Sakya rase, Vatsalya, Madhurya rase. So the devotees of Krishna, especially in the Brahma Sampradaya mentioned here, they're intending to go to Krishna Loka. Takže oddaní Krishny, zvlášť v Brahma Sampradaya, o které se tady mluvilo, tak chtějí jít na Krishna Loku. So love of God is required. Tak k tomu je potřeba láska k Bohu. Jak si může být osoba 100% jistá, že vykonává oddanou službu? How can one be 100% sure that he's performing devotional service? Ask your guru. Zeptej se svého gurua. Am I performing devotional service? Dělám oddanou službu? If he says yes, then you're performing devotional service. A jestli řekne ano, tak potom If děláš he says oddanou službu. no, then you're not. A jestli řekne, že ne, tak neděláš. Yasya prasadat bhagavat prasado
Yasya prasada nagati katopi Dhyayam stuvam stasya yashasti sandhyam Vande guroshi charanaravinda. If one pleases the spiritual master, then Krishna is pleased. Pokud někdo těší duchovního mistra, tak to těší Krishnu. If one is excited and enlivened to please the spiritual master, then that means he's enlivened and excited to please Krishna. Pokud je někdo nadšený, inspirovaný těšit duchovního mistra, tak znamená, že je nadšený, inspirovaný těšit Krishnu. Because Krishna sends the spiritual master as his representative. Krishna posílá duchovního mistra jako svého představitele. Zaujala tá vec, keď sa prijavil rozhodoval medzi právom a príkazom a náladom. Či príkazom, na základe čoho sa on rozhodol, keď sa špatne rozhodol. Či na základe, či použil inteligenciu mysle, alebo či je hlúpe si myslieť, že použil inteligenciu duše. Inými slovami, je hlúpe si myslieť, či duša použila inteligenciu alebo nie. On se rozhodl špatně, Priyavrata, že v souvislosti s tím, jak se měl rozhodnout a jestli se rozhodl. Že či duša používá inteligenciu, to ima zajímavé. Jestli duše vůbec má inteligenci a jestli není hloupé si myslet, že používá inteligenci a na základě čeho se rozhoduje. His question is it wise to think that the soul has intelligence or is using intelligence, or is it not using? The soul has intelligence. Duše má inteligenci. Yeah, soul means he's got intelligence, he's got everything. Duše má inteligenci a všechno. There's spiritual intelligence, and then there's also material intelligence. Takže existuje duchovní inteligence a taky hmotná inteligence. But the material intelligence is not the real nature of the soul, that's a covering. Ale hmotná inteligence to není přirozenost duše, to je obal. Material intelligence is used for deciding what is right or wrong for my sense gratification or for my living in this material world. Hmotná inteligence se hodí k rozhodování, co je dobré a špatné pro můj smyslový požitek a pro můj život v hmotném světě. Spiritual intelligence is used for what will help me to serve Krishna. Duchovní inteligence se používá k rozhodování, co mi pomůže sloužit Krishnovi. What's the best way to serve Krishna? Jak nejlíp sloužit Krishnovi. So the soul has intelligence. Takže duše má inteligenci. Jak se dá sloužit Krishnovi, když má člověk bolesti? How can one serve Krishna when he feels so much pain in his body? Well, you can chant in pain. Tak i s bolestma se dá zpívat Hare Krishna. You can take prasadam when you're feeling pain. Nebo přijímat prasádam i s bolestma. You can do service when you're in pain. I dělat nějakou službu se dá s bolestma. You can remember Krishna, you can hear about Krishna. Dá se vzpomínat na Krishnu a naslouchat o Krishnovi. Do you mean physical pain? Pain of the body? Myslíš fyzické bolesti v těle? Co myslíš? Pain of the body? Well, any kind of pain. Okay, but the thing is, if it's pain of the body or pain of the mind, if we're not this body, then the pain that we're thinking, that we're feeling, is a kind of an illusion. Takže ať je to bolest těla nebo mysli, ale my nejsme tohle tělo, takže jakoukoliv bolest si myslíme, že cítíme, tak to je jenom určitý druh iluze. Isn't it? Because for example, let's say something happened to my finger and my fingers, it feels like pain. Jako něco se mi stane s prstem a teď tam cítím jakoby bolest. So I'm disturbed. Takže mě to rozrušuje.
But I'm not the finger. Ale já nejsem ten prst. I'm not this body. Já nejsem tohle tělo. So why should I be disturbed about it? Tak co by mě na to mělo rozrušovat? Just like if your automobile gets smashed, someone drives by and smashes your automobile. Jako někdo jede kolem vašeho auta a narazí a rozbije ho. And someone tells you, did you hear your automobile got smashed? A někdo vám řekne, slyšel jste, máš rozbitý auto. Do you feel pain? Cítíte bolest? Yes. Ano. You feel pain because you're attached to the car. You think it's your car. Cítíte bolest, protože jste k tomu autu připoutaní, myslíte si, že to je vaše auto. So therefore oh no, so much pain. Tak cítíte spoustu bolesti. But if someone says, no, I made a mistake, it wasn't your car, it was someone else's car, you say, A on pak řekne, no vlastně to nebylo tvoje auto, to bylo někoho jiného, tak se vám uleví. So the whole thing is based on the conception of this is mine. Takže to všechno se zakládá na tom pojetí, to je moje. The pain was based on the misconception of thinking that it was your car. Takže bolest vycházela z toho mylného pochopení, že to je moje auto. So when you're feeling pain, that's a type of austerity. To serve Krishna when you're feeling pain, that's austerity. Takže sloužit Krishnovi, když cítíme nějakou bolest, to je určitý druh askeze. Tapasya, the word tapasya means to voluntarily accept pain for pleasing Krishna. Tapasya znamená dobrovolně přijmout nějakou bolest, něco nepříjemného pro potěšení Krishny. So if you're feeling pain and you're going on with your service anyway, you'll make great advancement that way. Takže když cítíte bolest a stejně pokračujete se svou službou, tak potom děláte velký pokrok. No pain, no gain. Takže bez bolesti není žádný zisk. Pain will come, but you should transcend the pain, go on serving anyway. Takže bolesti se můžou objevit, ale stejně by se mělo pokračovat se službou a překonat. Včera Mahadevty Prabhu na semináři mluvil o tom, že oddaní by si neměli myslet, že se mají dobrovolně mučit, tak jak tohle vyvážit? By si neměli myslet, že to, že přišli do Krishna vědomí, znamená, že musí mučit svoje tělo pro Krishnu. Tak jak tohle sloučit dohromady, jak to pochopit, jak to vyvážit? Včera na semináři se říkalo, že by v oddaní si neměli myslet ve vědomí Krishny, že musí mučit svoje tělo, tak jak to dát dohromady. In yesterday's seminar there was a mention that devotees should not think that coming to Krishna consciousness means that one has to torture his body. So how to balance these two concepts? You don't have to torture. Material nature will torture it. Nemusíte mučit vy, jako bude mučit hmotná příroda. You don't have to make any special efforts. To nemusíme vyvíjet žádné zvláštní úsilí. Já bych se chtěla zeptat, četla jsem ve Šrimad Bhagavatamu, třetí díl, popis vlastně utrpení u Yamaráže, jak vlastně zmírnit ten strach, který jsem z toho dostala. že v Bhagavatamu popis utrpení u Yamaráže, jak zmírnit strach. So, she read a description in Bhagavatam of the pains felt when one encounters Yamaraj, and how can she decrease the fear she got from this description. No, that fear is good. Tak ten strach je dobrý. That's why it's there. If you feel that fear, then you won't want to behave in such a way that you have to go to Yamaraj. Proto to tam je, že pokud budeme mít ten strach, tak pak nebudeme chtít dělat věci, aby jsme museli se dostat k Yamarajovi. I also am afraid to go to hell. Já se taky bojím jít do pekla. That's very good. I don't want to go there. I don't want to go through that suffering. Já nechci projít tam tím utrpením. So then that makes me more careful. I don't want to commit sinful activities. Tak o to si dávám větší pozor, abych nedělal hříšné činnosti. So that fear is good. That's a good fear. Takže to je dobrý strach. Thank you very much. Srimad Bhagavatam ki jai.